Zdravíčko, tady Peklim a dnes si povíme, co dělat, když se vám pohádají módy. Popíšu situaci. Řekněme, že si nahráváte do Minecraftu svoje mody. Vlastně si vytváříte takový svůj malý modpack, přidáváte tam další a další mody a pak se najednou stane, že spustíte Minecraft, po přidání nějakých třeba přidáte 10 modů, pustíte Minecraft chvilku nahrává a než se stačí objevit ta obrazovka, ve které vlastně si volíte, že chcete spustit svůj svět, tak spadne, zavře se, zmizí, něco se stalo. Většinou se nějaké mody nesnáší spolu. Je to o tom, že zrovna tyhle dva mody, zrovna v těchto verzích, případně ještě zrovna s touto verzí Forge, jsou prostě v nějakým způsobem v konfliktu a tím pádem způsobují pád Minecraftu. Pokud jste přidali jenom jeden mod a pak to spadlo, tak je jasné, že bude problém v tom jednom modu posledním, který jste přidali. Pokud jste jich ale přidali víc, tak většinou následuje metoda pokus omyl, že zkoušíte odebírat ty mody, které jste si pamatovali, že jsou mezi těmi posledními a hledáte, kdy to začne fungovat po odebrání kterého modu třeba a podobně. Jednou ale z dalších cest, jak omezit takovéhle experimentování, je podívat se do logů, které Minecraft vytváří. Takže logy jsou ve složce logs. V podstatě vás tady zajímá složka logs. Pokud vlastně nahráváte mody, tak je nahráváte do složky mods. Tak tam, kde je složka mods, tak ve stejné složce jsou i složky logs. A ve složce logs jsou soubory s koncovkou log. Pokud máte ve Windows zapnuto, že se nemají zobrazovat koncovky, tak tam žádné log nebudete mít. A zajímají vás ty logy, které se jmenují FML Client. FML Client Latest je poslední log. Já tady mám z 12.8. z doby, kdy jsem ladil, zase přidával nějaké nové mody a nové verze modu do Peklim Peku. Takže a pak máte několik Client 1, Client 2, Client 3, několik posledních logů ještě uložených takto. Log si potřebujete otevřít v nějakém textovém prohlížeči. Dá se i Notepad, ale není to úplně ono, protože on vám ty řádky špatně zarovná. Doporučuju spíš třeba, pokud používáte Total Commander, tak prohlížeš Total Commanderu, co je na klávese F3, nebo zadat do Google nějaké free TXT Weaver a stáhnout si prohlížeč na TXT soubory a tím to otvírat. Já jsem si teď před chvilkou stáhnul, já to používám v Total Commanderu na F3, ale stáhnul jsem si teda nějaký prohlížeč před chvílí a zkusíme se podívat do nějakého logu, jestli v něm najdeme chybu. Jo, jmenuje se LTF Large Text File Weaver, je zdarma, tak jsem si stáhl tenhle a prohlížím si ho. Každý ten jeden log je vlastně zpráva o jednom spuštění Minecraftu. Spustíte Minecraft, jak Minecraft startuje, tady to začíná, spustil jsem Minecraft, 16 hodin 30 minut 14 sekund jsem spustil Minecraft. A Minecraft, jak startuje, jak nahrává jednotlivé mody do sebe, Forge a tak dále, tak o tom píše zprávy do logu průběžně, co řádek, to vlastně jakoby jeho zpráva o tom, co se děje během toho startu. Takže startuje, běží, 16:30, během té první sekundy tohle všechno udělá, pořád je to 14. sekunda a takhle. Jo, pracuje, vypisuje věci. Je to anglicky a plné samých desetinných teček, čísla, pomlčky, je to na první pohled dost teda chaos. Číst logy je totiž svým způsobem umění, které se musíte naučit tím, že to zkoušíte. Nedá se to moc jakoby našrotit, naučit, nabiflovat, co kam přesně se dívat. Je to taková jako trošku citem věc. Časem získáte cit tím, že prostě ty logy budete prohlížet a budete to v nich zkoušet hledat, i když třeba neúspěšně, tak si postupně vypěstujete takový určitý cit a pocit, kde hledat, kde je ta chyba, kde ji hledat. To bohužel s tím vám vlastně nemůžu pomoct, to musíte opravdu tím, že prostě si ty logy prohlížíte a hledáte v nich věci. Zkuste si třeba, i když žádnou chybu nemáte, si ty logy trošku prohlídnout, ono jich je, když se podíváte, jeden soubor teda je jeden start Minecraftu a tady je vidět, že to má 18 000 řádků.
Takže jeden ten start Minecraftu vytvoří 18 000 řádků. Jo, to nikdo samozřejmě nečte až tak podrobně, že by četl každý řádek. Ale čte se to stejně tak, že si všimnete, že to má určité jakoby sekce, které jsou furt podobné. Takže přeskakujete, tady v té sekci se děje něco, tady v té sekci se děje něco. Jo, tím, že ty řádky vypadají podobně, vlastně liší se jenom názvama těch různých modů, které to nahrává a tak dále. Ale my se bavíme o situaci, kdy to havarovalo. Takže já vlezu úplně na konec, protože na konci to je. 16.30, 14 jsem to spouštěl a 16.31, 30 to havarovalo. Jo, takže běželo to asi minutu a čtvrt a po minutě a čtvrt to spadlo vlastně, ukončilo se. Tady je teďka poslední řádek, tady je hra padla a zpráva o crashi je uložena do složky TAT. Jo, a je to složka Crash Reports v Minecraftu zase. Zase tam, kde máte mods, config a logs, tak je tam i Crash Reports. V tom Crash Reports je pak v podstatě tady uříznutý konec tady tohohle logu. Je tam to samé, co tady teď vidím asi někde odsud. Jo, je tam jenom ten konec, není tam všech 18 000 řádků, ale zhruba někde odsud je tam uříznutý konec toho logu. To je totiž ten konec, který obsahuje tu chybu. Takže se můžeme podívat, buď to můžu studovat tady, já jsem si zvykl to hledat tady přímo v tom dlouhém logu, ale pokud vám to pomůže, tak můžete jít do Crash Reports a otevřít si třeba ten log zde, aha, ale ne právě v Notepadu, protože tady vidíte právě, jak se to rozpadne divně, ty řádky. Ono je to TXT a já nemám TXT asociováno s tím prohlížečem, takže si to musím otevřít přes něj. Tak a mám otevřený ten Crash Report. Ten Crash Report už je kratší, ten má jenom 404 řádků a jsou to tedy ty poslední řádky z toho logu. Jo, vyseknuté v podstatě. Já se podívám zpátky na tuhle verzi. Tak. Takže jsme na konci toho logu, protože na konci to dojde k té chybě, že jo, tam to běží, píše ty svoje řádky o tom, co se děje. Až dojde k té chybě, pak vypíše tu chybu a ukončí se. Takže zpráva o té chybě je někde ke konci logu většinou. A první, co se dívám, je, vylezu kousek výš a tady najdu si tu sekci, kde je tohleto, tady takové UCHI celý výpis. To je výpis všech modů a modulů a ty písmenka jsou v jakém jsou stavu. U je, že unloaded, L je loaded, C je constructed, jo? I je inicializován. Takže jsou tu vypsané ty mody, jak se nahrávali, buildcraft, jo? A tak dále. A já hledám některý, který bude mít error. Bude mít na konci totiž E. Takže když sjedu UCHI, hele, tady UCHE, jo? To je mod, který oznámil tu chybu, ve kterém došlo k té chybě. Takže tady jsem se dozvěděl, že problém nahlásil RotaryCraft. Jo, mod jménem RotaryCraft. Případně tu může být ještě další error asi, ale je tu ten jeden. Takže vím, že mám problém s RotaryCraftem. Jo, RotaryCraft s něčím se hádá, nebo RotaryCraftu se něco nelíbí. Vrátím se ještě výš a tady je teďka... Vylezem nahoru, ještě nahoru, tady je to nějak znova a tady někde... To je zas, to musíte jakoby se naučit odhadnout, nebo jak to říct, tady končí ta část úspěšného ještě začátku, tady to furt jelo, nahrávalo to nějaké or dictionary, registration, jo, blablabla, to ty pojmy časem se taky naučíte, co znamenají. A jedem a tady někde potom došlo blablabla, ještě furt a tady, jo, error je tu napsáno, jo, tady tohleto bývá jakoby informace o tom, jak závažný ten záznam je. Když je tam info, tak je to jenom informační řádek. Nic zlého se nestalo. Když je tam error, tak je to řádek, který popisuje nějakou chybu. Takže tady to jelo jenom informace, vypisuje informačně, že dělá to a to při tom startu a najednou tady je error. A tady je, jo, fatální errory byly detekovány během přechodu z inicializační do postinicializační fáze, nahrávání nemůže pokračovat, jo, blablabla, dobře. To nás nezajímá. Teď je tu zase ten výpis, teda ten nás taky ještě nezajímá, jenom to Ečko jsme si tam našli, že tam je RotaryCraft. Pojďme dál, tady jo, RotaryCraft, jasně, ten tom byl ten error, tady máte i jeho verzi, kdyby vás zajímala a tak dále. A teď tu máme dále tady,
Jo, zase error, tady teda výpis těch těch a teď tu máme error, řádek s errorem. A píple mi hodinky, to bylo u mě. Následující problémy byly zachyceny během této fáze. Zachycena výjimka z Rotary Craftu. Jo, exception je právě, to bývá, ten pojem znamená v podstatě, že program spanikařil, zjistil nějakou chybu a on takzvaně vyvolá výjimku, exception. Jo, takže prostě zachycená výjimka z Rotary Craftu. Rotary Craft zavolal pomoc, něco je blbě, nemůžu se správně spustit. Takže opět potvrzeno, že v tom má prsty Rotary Craft. Jednak díky tomu Ečku tady a jednak i díky popisu té chyby. A teď je tu popis té chyby. Tady tenhle ten řádek je popis v podstatě té chyby, kde k ní přesně došlo. Když máte štěstí, tak vám to pomůže, ten řádek. Je to, jak vidíte, šílené tečky, Java language, no such method error, jo? To celkem nic vám neřekne, ale když máte štěstí, tak se tam dá něco vyčíst. Takže pojďme. Tohle nic mi neříká, a teď je tu Project E. Jo? To je jeden z modů, které jsem tehdy dokonce, já už to vím předem, protože tehdy došlo k tomu, že já jsem změnil verzi modu Project E. Dal jsem nový aktuální Project E, aktualizoval jsem ho a došlo pak k té chybě, takže já už jsem věděl, že ano, že bude problém s tím Project E někde, protože nic jiného jsem nezměnil, takže mi bylo jasné, že ano. A tady opravdu mám potvrzeno, že co si Project E API, jo, tady znova Project E API a co dělal, registroval jakoby uživatelské EMC, pokud nevíte, to nevadí, prostě Project E má opravdu v tom módu se používá něco jako EMC a to se tam registruje a tak dále. Takže při té činnosti, co si, jo, když se registroval custom EMC a teď je tu nějaký parametr, že co si item stack něco, dělal něco s item stackem v Project E, bla bla bla, budíš. A tady následuje, takže chyba ta a ta, a teď je tu add Reika Dragon API, čili ta chyba byla vyvolána v nějakém modulu softwarovém, který se jmenuje Reika Dragon API a tak dále. Reika je autor Rotary Craftu a Dragon API je modul, který Rotary Craft využívá. Když chcete nainstalovat Rotary Craft, tak musíte nainstalovat i Dragon API. Takže nedošlo k tomu, k té chybě přímo v Rotary Craftu, ale v tom jeho jakoby podpůrném modulu Dragon API. Ale to už je celkem vedlejší momentálně. A další parametry mod, interact Reika, EE helper, EE je equivalent exchange. A Project E je vlastně přepsaný equivalent exchange, jeho funkcionalita do nového módu. Jo? Je to zamotané teďka, ale jenom vám ukazuju, že když si to pozorně člověk přečte, tak tam opravdu najde náznaky, když ví, když ty mody instaloval, tak přece jenom o nich něco ví a díky tomu dokáže ty souvislosti případně, když má štěstí a tak dále, najít. Takže tady je, že nějaká Reika EE helper, čili equivalent exchange, což opět ukazuje na problém mezi Rotary Craftem a Project E, protože equivalent exchange a Project E je cosi jako to samé. A teď je tu, co se dělo dál, blacklist item stack. A tady máme, že taky něco s item stackem se pokoušel dělat ten Project E, takže nějak se Project E a Rotary Craft, nebo přesně Dragon API, které Rotary Craft využívá, se pohádali někde kolem čehosi, co je nějaký item stack. Pravděpodobně ten Dragon API má v sobě nějakou podporu pro ten Equivalent Exchange a jelikož ten Project E se tváří jako Equivalent Exchange, tak ono se to nějak pokusilo něco spolu, ale není to přesně Equivalent Exchange, takže je možné, že ta podpora pro Equivalent Exchange v Rotary Craftu vlastně se pokouší dělat něco s tím Project E, co Equivalent Exchange uměl, ale Project E to třeba neumí, nebo něco v tomhle smyslu. Jo, to už jsou vysvětlení, které já si k tomu domýšlím. Každopádně výsledkem je, že se mi pohádal Project E a Dragon API. Takže vím, v čem je problém a můžu třeba mod Project E zkusit nahrát jinou verzi, jo, nebo změnit verzi právě toho Rotary Craftu, záleží, co můžu, co mi dovolí další souvislosti. Takže takhle jsem našel problém. Jo, to je ten princip. Je právě v zásadě jednak tady ta UCHI si najít a hledat Ečko error. To je první takový jednoduchý, často tam tohle vám pomůže. Tam zjistíte, který, ale zjistíte jeden mod. Nezjistíte, který ten druhý, ze kterým se to hádá. Ale zjistíte ten mod, který to vzdal, který zařval pomoc. Já nedokážu se spustit.
jo, vyhlašuju error. Takže to se dozvíte. A pak v tom podrobnějším popise chyby, který většinou zase vypadá tak, že je tam odstavec, který má add. Tady je totiž jakoby popsaný celý ten řetězec, oni, jak se to postupně spouští odzadu. Čili tady začíná, někde já používám na spouštění Minecraftu MultiMC, se jmenuje program, takže tady ten MultiMC se spouští a pak volá Java a ta volá Minecraft a tak dále, až někde v hlubinách dojde k tomu, že Rotarycraft volá Dragon API a Dragon API vyhlásí error. Jo, to je jakoby zpětný výpis, ale to nás až tak nezajímá, ale bude tam něco takovéto add, tak podle toho najdete, že někde nad tím bývá popis té chyby. Jo, někdy, jak říkám, nevždy, někdy vám pomůže, někdy ne. Záleží. A v podstatě tohle to samé, ten samý text najdete právě i v tom pak v tom, nejenom v tom logs, ale i v tom crash logs. Takže tam taky se můžete podívat a uvidíte tam v podstatě to samé. Pak to celé končí, ještě tady pak je poslední takový velký výpis, kde je celý verze Minecraftu, verze Windows, jo, tady to vypíše všechny jakoby parametry systému, taková zpráva pro vývojáře, kde se dozví, jakou máte verzi a může podle toho hledat problémy. A zase je to tady to UCHI znova a myslím, že na konci zas bude nějaké, ne, tady už pak není přímo ten, ta chyba vypsaná, že by z toho šlo poznat ten Rotarycraft a tak dále. Takže to je způsob, jak si pomoct, když vám mody nefungují. I z toho důvodu doporučuji třeba, když začínáte s mody a chcete si zkusit svůj první modpack, tak doporučuji stáhnout si nějaký už existující velký modpack, ve kterém jsou věci, které chcete, a vymazat z něj ty věci, které nechcete, protože tak máte jistotu, že to všechno spolu funguje. Jo, když si to skládáte po jednom ze svého, tak většinou se dostanete, začínáte s tím, že dáváte poslední verze všeho, a dřív nebo později narazíte na situaci, že poslední verze se nesnesou a musíte se vrátit o nějakou verzi zpátky u některého modu a podobně. Když si stáhnete už existující modpack, tak tady tyhle ty konflikty za vás vyřešil autor modpacku a vy si jenom vyházíte s něj to, co nechcete vlastně, a zbydou vám ty mody, které už máte jistotu, že spolu fungují, protože spolu fungovali od začátku díky tomu, že už je to existující modpack. Klidně třeba můj Peklin Pack, není problém, jo, klidně si z toho vyhazujte, co chcete, to už je na vás. Nebo opačný postup, stáhnout si teda velký modpack a kopírovat si z něho postupně jenom ty mody, které chcete. Nestahovat ty mody od někud, jo, aktuální verze vlastně, ale vytahovat si je z nějakého existujícího modu, kde zase by měly být v těch verzích, které spolu fungují. Tak zkusíme se podívat ještě do nějakého dalšího logu, jestli tam uvidíme nějakou jinou chybu. Tady je třeba další příklad, zase z toho, tohle je teďka crash log a tady je vidět, to je hned začátek toho crash logu a je tu vidět zase popis chyby je takovýhle. Nějaký zase exception, to znamená, jak jsme říkali, to je ta výjimka, kterou to vyhledá a tu je duplicate enchantment ID, čili duplicitní ID enchantmentu, jo, přidává nějaký mod, si přidal enchant, který má, oni jsou nějak očíslované ty enchanty, každý enchant má své číslo a on se pokouší přidat nějaký enchant, který má stejné číslo jako už enchant, který tam je, takže problém. A tady se dozvím, že je to Gunny's End mod, jo, který se, zase musím vědět, jaké mody tam mám a musím je teda jaksi cvrknout do nosu, když uvidím, že Gunny's End, že to teda znamená, že tam mám nějaký mod Gunny's End, musím vědět a zareagovat na tady ten nápis, aha. Takže Gunny's End mod se pokouší enchantment, který se asi jmenuje Imperviousness a pohádal se, jak se zdá, s Blue Power modem, jo, který má enchant, asi Warpal enchantment se bude jmenovat. Takže z tohohle řádku jsem vyrozuměl, že mod Blue Power a mod Gunny's End mají stejný enchant. Takže řešením v tomto případě bylo podívat se do složky config, pohledat tam jednak buď konfigurák, který se jmenuje Gunny's End, nebo konfigurák, který se jmenuje Blue Power, a pročíst si je a hledat v nich, jestli tam je nějaký řádek, kterým je popsaný, tam to bývá nějakým způsobem popsané, jsou to taky takové dost chaotické řádky, a hledat tam řádek, na kterém je napsáno něco o enchantmentu, jestli je tam nějaká možnost třeba tam přiřadit těm enchantmentům jiná čísla. A v skutku Gunny's End měl možnost, můžeme se vlastně podívat, zkusíme schválně.
a jmenoval se Imperviousness. Takže tady máme konfigurák, jo, je v složce config, je tam složka GenisMods a v ní GenisMCFG a v ní je vidět, že je tu sekce Enchantments a je tu Enchantment Imperviousness, dal se mu číslo 80. Předtím měl nějaké jiné, díky kterému se hádal s Enchantmentem z toho Blue Poweru. Takže díky tomuhle, co jsem tady zadal, jsem vlastně přiřadil tomu Enchantu jiné číslo a tím pádem už nebyli v konfliktu, že mají oba dva stejné čísla. A problém byl vyřešen. Díky tomu, že jsem si tu přečetl, že je Ganis End a Blue Power a Imperviousness a tak dále. Takže takhle nějak hold chce to zkoušet a časem opravdu nevím, jak to dělám, ale časem člověk získá takovou jako feel, pocit, cit pro to, co je důležité, co si přečíst, co vlastně, který ten, jo, tady například bylo důležité všimnout, že je tu Ganis End prostě. Já taky nerozumím většině tady těch Javalang, Illegal Argument Exception a tak dále, trochu jo, protože jsem programoval, ale jo, jako nějak moc chápu principiálně, ale to, že tohle to chápu, mi až tak nepomáhá jako to, že prostě dokážu trošku jakoby z toho řádku pochopit, co je důležité a co ne a co můžu, co nevadí, že nechápu, ignoruju a chytám se těch slovíček, které chápu a často to stačí k tomu, abych to nějak, jo, si odvodil a vydedukoval, co se asi stalo a mohl hledat nápravu. Takže to by byla taková jakoby pokus o pomoc těm z vás, kteří bojují s modama a nějak jim to přestane najíždět. Tak to byl můj pokus o pomoc. Tak snad budete mít úspěchy ve svém modovém snažení. Mějte se.